Zdravím lidi, já jsem Dani a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tu se Švářou. A za kamerou je Pavlix. Čau. A pohnul si s tím. Ježiši. Tak furt jdete vidět. No dneska si zahrajeme Challenge. nebo tak. Two truth, one lie. 2 trusy, 1 lež. Kopíruju Google. 2 pravdy, 1 lež, ano. A budu začínat já a řeknu třeba pravdu, lež, pravdu, nebo pravdu, pravdu, lež, nebo lež, pravdu, pravdu. No prostě to nějak přeházíme a A vy musíte... my budeme muset uhodnout, co je pravda a co lež. A když uhodneme, co je lež, tak prostě, no, budeme si počítat body. Ano. Tak jo, já začínám. No, přemýšlím, co hodím dobrýho. Dohromady mi na základce, tady ze Šetínský, spadlo 7 talíčků. Dál. Jako malej jsem chodil do skautíku a tam mě naučili prostě různý vázání provazů. A já jsem to zapomněl, jak jsem byl ten rok 2014 na Mystery. Takže jsem získal 3 body z 5. A poslední věta, neboli věc, je to, že... Nebo nepřemýšlím, co vám hodím, abych vás zmátl. A tohle to se spíš hraje jenom ve dvou. Že můj kámoš, nebo moje kámoška přišla ke mně, otevřela mi šuflík a vzala si tam růžové ponožky, protože já jsem je měl a ona je zrovna potřebovala. A za to jsem měl u nich čokoládu. Co je lež, co je pravda? To je dost zajímavá otázka. Myslím, a Já bych řekla, no, že pravda je to, že si zapomněl to s těma uzlama a to je s pravda. těma ponožkama, že je pravda. Ačko je pravda, Cčko je pravda, Bčko není pravda. Nechodil jsem nikdy do skautu. Já jsem si říkala, že jsi nechodil do skautu. ty vole. Ale říkala jsem si, ty. on byl na tolika věcech, že jak to mám vědět. Hele, máme 5 minut. Jo, 4 minuty, jo. No, Budu muset potom jít na bus. No, okay. něco, co nevíte ještě. Že jsem vás tam nedostala. To už... Já se kouknout, jak to vypadá za kamerou. No. Tak. Natáčíme 3 minuty. Možná trochu ještě. Nebo mám říct já už to mám vymyšlené. Jo, tak. Tak ji řekni ty. Byl jsem 8krát v Chorvatsku a 1 v Rusku. No, A chodil jsem jako malej hrozně rád si hrát s holkama. to věřím. A počkat, co to bylo? Jako v první třídě jsem byl hrozný hajzl. Ty vole, no, tak to mám 3 pravdy. Ne, to první je lež. Si myslím. Cože bylo to první? 8krát v Chorvatsku, 1 v Rusku. Já taky. 5krát v Chorvatsku, jenom. Ty svíš. No dobře, no dobře, 6krát. Jak to byly děkrát? Někde. A pak 4krát s tátem a teďka 1 s babičkou. Ježiši. To svíš. Takže kudy? No, Já si jdu číst 4, tak. Pájo, tohle se nedělá. Máme jich tady milion, chce si někde přečíst? Ne. no tak. Jedej. Není to tak dlouho, No takže to bude pravda. ale je to hodně velký. Měla jsi menstruaci. Trapas. No, Jo.
sestřenice nebo babička nebo strejda z tetou slavili narozeniny a já jsem se tam všeho přežrala, jsem se žrala skoro všechny chipsy a no, dort samozřejmě. To je dost možný. A dostala jsem z toho takovou sračku, že jsem nestihla dojít na záchod a posrala jsem se. Tak to je pravda. Švařo, Druhý. to jsi mě předtím neměla asi říkat, ne? No druhý. Nepochopíš, Kudu. Takže je to pravda. To jsou mi karty takový blbost. On ani neví, jak se to otevře. Víš, já nevím, co další. No. Já jsem měla seřazený podle síly. Tak já to jdu se sbírat, Já- s tím říkej. Bájo, promiň, ale budeš to muset skládat znova. Na srdci, jo, už to tam jen namrdám. Na tohle to raději nebudu říkat, tohle to je trošku víc osobní. Říkej. Takže by to byla pravda. Ne. No, jo, byla by to pravda, no. Když je to osobní, tak je to vždycky pravda. Sorry, že tak prodloužila, ale já jsem fakt nemůžu najít. U mě, když já jsem Tak končila, zatím byly něco 3 minuty. říkejte. Já si vzpomenu na něco. Dělejte tam Tak nějaký kraviny. Jednou jsem byl, to nebylo tak 5. A dal jsem pusu holce. Do kamery. Dal jsem pusu holce a hrabal jsem ji na kozy. Přitom. Potom ještě jsem byl jednou závislý hrozně na Simpsonovej. A třetí věc je hrozně rád šiju. Free is lie. Já rád šiju. To první? Druhý. Počkat, jako ty. To mi byly 3. A já už si nepamatuju, co bylo to druhý. Že jednou jsem byl tak závislý na Simpsonech. Jo, vlastně. To jsem byl. No. Tak co je lež? Vlastně. Vizitku. Já z tebe nemůžu, Filipe. Tak co je lež? Nic. Měla jsi to dát naopak, tam je něco lepšího. Jo, to jde, to ne. Tak teď já začnu. Počkej, otoč se. Ne! Teď já začnu Nestůj a zase pojď další. dál. Zákaz vjezdu. Nestůj a... Zákaz stání. Stát právě, že budu. Teď zase řeknu já Jo, dvě pravdy. Zákaz stání. Teď já řeknu No. zase dvě pravdy. Já jsem Jasně, zákaz stání. Vy zatím hrajete spolu, já jsem musel něco Ty vole, Tak jo. Jsem se snažil natáčet už když mi bylo 5 a měl jsem 27 dislikeů a z toho 13 schlídnutí. Aha. Ne, to tak nebylo. To bylo nějak 27 schlídnutí, 27 dislikeů asi. Jdi na YouTubeku. Jo no. Mně bylo fakt ale 5 jako. Druhý, když jsem byl na Mysterii, tak To první je pravda, protože já jsem tam našel kanál Pavel Hájek. pak na Mysterii, když jsme šli do lesa, tak jsem v lese omdlel. A to další, to třetí je, že když jsem jednou byl u mýho bratránka a šel jsem na záchod, tak jsem tam poslal celý hajzl. A pak ty tam mě byla nasraná. Co Aleš? To první. Já bych řekla, že to omdlení. To první. Máš pravdu, Švařo. Já jsem omdlel jen jednou a to když jsem měl neštovice a byl jsem u doktora.
Natáčíme. Vyndal obrovskou pinzetu. To je fakt jako, já najednou jsem nezašla. Počkat, pokud bude 10 sekund. Co? Dobrý. Natáčíme. A ještě Švařo, pojď, máme. Jo, počkej, já Nemáme si dost musím- času. Já si musím vymyslet ještě lež. Už mám i pravdu další. A končíme. Dochází nám čas, takže příště uvidíte mě, Švařu. A